Pro rozvoj kraje je spolupráce s městy zásadní, proto jeho vedení postupně navštěvuje všechny obce s rozšířenou působností, aby starostové a podnikatelé v území věděli, že se na kraj mohou obrátit. Jedno z posledních jednání se uskutečnilo právě v Kroměříži. Řešili jsme problematiku sociální, problematiku dopravy, veřejné hromadné dopravy, financování města a obcí, dotační programy Zlínského kraje a případně investiční projekty, které chystá město Kroměříž a v rámci kterých by uvítalo podporu i finanční ze strany Zlínského kraje. Ten na Kroměřížsku počítá například s investicemi do komunikací za 450 milionů korun. V Kroměříži by pak měl být v roce 2025 opraven průtah městem, tedy silnice v ulicích Tovačovského a 1. máje. S městem Kroměříž jsme ladili ty velké projekty, ať už v sociální oblasti, případně podpora sportovní haly, případně jak se vyvíjí projekt Pionýrská louka, kterou teď zase pod sebe vzal kraj a chce ji v příštím roce připravit a uvidíme, jestli se připraví už v té fázi, aby mohla být realizovaná. Hejtmanství podpořilo také záměr města stavět domov se zvláštním režimem v lokalitě Račín. Město by chtělo mít ještě letos stavební povolení a na stavbu získat kromě krajské dotace prostředky z evropských fondů. Další jednání se týkalo zástupců soukromé sféry a středních škol. Společně diskutovali o jejich propojení. Napříč krajem nefunguje jednotná komunikace i díky tomu, že tady nepůsobí hospodářská komora celoplošně. Kroměříž má svoji hospodářskou komoru. Toto všechno musíme dát dohromady, aby jsme se potkali a ten tok informací hlavně k veřejnosti, co se vlastně tady v kraji dělá, jaké tady máme super špičkové firmy a že jsme schopni pro ně připravit i vzdělané lidi, tak tady ta osvěta musí pokračovat dál a musíme ji maximálně zintenzivnit. Starostové byli také seznámeni se strategií veřejné dopravy nebo digitálně technickou mapou. Ta bude obsahovat údaje o existující dopravní a technické infrastruktuře.